Jmenuju se Nick. Až budu jednou velký a stanu se gangstrem, budu možná spíš známý pod jménem Nick Píchač. Naším to asi způsobí jistý rozpaky, ale když už dostaneš od svého komotra mafiánskou přezdívku, moc se nevyptáváš, proč. Je mi čtrnáct skoro a bydlím v Oaklandu v apatickém velkoměstě přes záliv od San Francisca. Píšu si ve skromném soukromí svého pokoje na otravně zastaralým átečku. Kámoš Levák mi dal kradenou kopii od Perfektu a tak se trochu pokouším zmáknout příkazy na klávesnici. Moje velký přání je být jednou schopný přemístit celý odstavec na jediný povel. <laughs> Moje příjmení je Twisp. Šíleně ho nesnáším. Dokonce i John Wayne na koni by při vyslovení takového jména vypadal jako ženská. Hned jak mi bude 21, zbavím se ho a vyměním ho za něco mužnějšího. Momentálně jsem vysazený na jméno Dillinger. Nick Dillinger. V tom musí být cítit správnýho chlupatýho chlapa. Jsem jedináček, až na starší sestru Joanie, která opustila rodinný hnízdečko, se do Los Angeles a hňácá žvance ve výšce 10 000 metrů nad zemí. Dále byste o mně měli vědět, že jsem posedlej sexem. Jakmile zavřu oči, začnou se pomalu rozevírat šiky smetanových stén, jako při nějaký revuální mládeži nepřístupný super show. V poslední době si až patologicky uvědomuju svůj penis. Když si okrajová část, lhostejně používaná k věčnému močení se takřka přes noc vypracovala na užvaný Las Vegas mýho těla plného pulzujících neonů, hvězdně v obsázených varietních vystoupení, exotických čísel se zvířaty a davů v tatíků na služebních cestách, v ustaviční honbě za zvráceným vzrušením. Nacházím se ve stavu posedlého očekávání. Neustále jsem si vědom naléhavýho pokřiku z míst svýho stvrdlýho pohlavního orgánu. Impulzem může být cokoliv. Rytmický bublání radiátoru. Slovo konadra v novinovém článku. Dokonce i pach starý koženky v Toyotě pana Fergasna. Přestože tak často myslím na sex jen stěží, si umím sám sebe představit při akci. A ještě jedna věc mi není jasná. Jak se pak vůbec člověk může podívat holce do očí, když prohnal svýho pindoura její pindou? Myslím jako, jestli to nevylučuje normální konverzaci. Zrejmienne. nie.